moc to teda nehřeje. To je hrozný tady. To si fakt nemohl vybrat lepší místo. Hlavně, že máš klid na ten svůj sport. Tě o to kouše, co jsi to vzal za deku a můžeš přestat čistit, s tebou mluvím. A proč jsme vlastně nejeli v červen? V ideálním světě můžete ženu vypustit. V reálném světě musíte občas vypustit vy. Fernečtok. I muži mají své dny.